Já mám hlavně pěkné odpoledne, vidíte mě přes ten mikrofon? Možná by bylo pro mě taktičtější, abych seděl při tom. Já bych chtěl za prvé poděkovat za pozvání. Pojď si sem, ty to jedno. Ne, dobře. Stále všichni, budu spát taky. Chtěl bych poděkovat za pozvání, myslím si, do prostředí, které mi blízké, a tím bych chtěl upřesnit to, o čem mluvil Petr, kdy já jsem se v rozhovoru pro českou pozici vyjádřil, že je mi politicky nejbližší, jsou mi svobodní, ači jsem večer dostal SMS-ku od jednoho z nejbližších spolupracovníků pana premiéra, že jsem zamindrákovaný pravičák. Čím jsem tedy pochopil, jak se tato vláda definuje neveřejně. Já když jsem si dala pár poznámek na to dnešní vystoupení, tak nevím proč, tak mi vytáhlo na mysl, že jsem se zamyslel, kdo je vlastně největší chudák u nás. A teď nemyslím z pohledu ekonomického nebo majetkového, ale z toho pohledu, že je mi ho líto. A přišel jsem na dvě takové skupiny. Je to pravicový volič a daňový poplatník. A přišel jsem na to proto, protože splňuju obě dvě tyto kritéria a občas jsem líto sebe sama. A já nevysvětlím proč. Protože ten pravicový volič, skutečný pravicový volič, liberálně zaměřený, je dnes v nezávidně hodné situaci, protože levicoví voliči mají před sebou vidinu vítězství v příštích parlamentních volbách, takže ty se na to už třesou a třesou se na to, jak se bude dál přerozdělovávat, jak se bude bohatým brát a ostatním rozdávat. Zatímco ten pravicový volič, vlastně tato současná vláda, nebo poslední dvě údajně pravicové vlády, toto slovo vůbec demonstrovali do té míry, že dneska mám pocit, že to je vnímáno asi jako podobné jako slovo podnikatel na přelomu tisíciletí. Myslím si, že to postupně zlepšuje, i když i dneska se na podnikatele vlivem některých kauz mediálních, které vypíchnou pouze ty negativní příklady, dívá negativně, ale podobně. A podobně má takhle tu reakci ze svého okolí, se dívá i na pravicového voliče, protože pravicový volič je přece ten, co právě podporuje to, co se tady teďka děje. A to přitom pravicový volič nikdy nechtěl. Kdo je ta druhá skupina, kdo je mi líto, kde takový chudák je daňový poplatník? Skutečně daňový poplatník, ten se do toho systému více odevzdá, než z něho přijímá. To je, já jsem tak počítal, to je maximálně 20% obyvatel. Nepočítám do toho samozřejmě v této chvíli. Byť celou dobu do toho systému přispívali důchodce, studující, lidi, kteří pracují pro stát, ať už příspěvkových, rozpočtových organizacích, úředníci, nezaměstnaní, ti, kteří na těch daních neodevzdávají nic, teďka myslím na příjmy daních. A dostaneme se na cifru 20%, těchto 20% v zásadě živí celý národ, celou zemi. Což je asi zřejmě v pořádku, tak by to mělo být, nicméně nemělo by být, aby pak byly honěny jak nabutá koza, to se takhle děje. A je úplně jedno, jestli zprava nebo zleva. Zprava slyšíme často od pana ministra Kalouska, který vypočítá tím, že by nám, nebo nám živnostníkům chtěl osekat ty paušály. Zleva jsme to teďka slyšeli nedávno na sjezdu ČSSD od pana Mládka, například. Přitom vlastně tady vůbec těch politiků nezaznělo, že si právě těchto lidí je třeba vážit, tyto lidi je třeba si vyslovně pěstovat, protože bez těchto lidí ten stát prostě nemá budoucnost. Protože já si k tomu pak dostanu stát a ty politici neumí vysvětlit a lidé, kteří to nechtějí slyšet, tak to neslyší. Stát to bohatství vytvářet neumí, stát umí to bohatství, které vytvoří někdo jiný, přesouvat prostoru a čase. V prostoru od jedné osoby k druhé, tak bych řekl, že funguje taková dostředivá síla, nikoliv odstředivá, jak vidíme na těch předražených zakázkách. A v čase bohužel od těch generací budoucích do té generace současné.
Mě z tohoto úhlu pohledu mrzí, že za posledních, řekněme, 10 let jsem vůbec neslyšel nějakou vizi toho státu, jak by ten stát měl vypadat. Nikdo se těch občanů vůbec neptá. Neptá se na to, co by od toho státu očekávali. Nikdo jim nevysvětluje, že stát vlastně jako jsme my všichni. Tam žádné umělé prostředky, peníze od někud z nebe nepadají. Teďka beru stranu tisknutí peněz a vytváření peněz ničeho v poslední dekádě. Teďka skutečně beru tu roli státu, toho přerozdělovače těch peněz. Nikdo se těch lidí neptá. Nikdo žádnou vizi nemá. A jak říká Humphrey, vy jste, pane ministře, politici u nás chtějí přežít pouze do nejbližšího víkendu. A takhle to funguje. Maximálně na měsíce úplně ty největší vizionáři v českých politických stranách fungují do příštích voleb. Vidíme ten příklad, jak se vyvíjí preference jednotlivých stran, až by vnímal nějakou zpětnou vazbu, nevnímá, je tam úplně nulová zpětná vazba. A z toho pak vychází samozřejmě ta tendence těch politiků zahlcovat nás všechny různými nesmysly a pitomostmi, aby jsme se právě těmi podstatnými věcmi nezabývali. Takže jsme svědky přijímání smrště různých předpisů, novel. Někde jsem četl, že z Evropské unie přijde každý rok 200 000 stránek nových předpisů, to se ani fyzicky nedá přečíst. Všimněte si také, že nejčastější argument politiků, a myslím, že mistrem nebo mistrým v tomto je Karolina Pík, je, že když už neví kudy kam, vznikne nějaký problém, nějaký skutečně problém, tak ten politik to vyřeší tím, že v televizi odpoví, že teda je skutečně velmi to závažné, že je potřeba přijmout změnu zákona, novelu zákona, která ten problém už navždy vyřeší. A já už se pak doma směju, protože za týden bude problém nějaký jiný a už by se přijala novela, původní novela té novely před týden, s čím někdo přišel. Já si myslím, že to je úplně šílené. Stát, jinými slovy politici, neumí se řídit selským rozumem. To je to, co já často opakuji v té finanční gramotnosti lidem, když mám přednášky k tomuto tématu, aby jsme se řídili všichni selským rozumem. Všechny ty věci lze vysvětlit jednoduše. Funguje základní matematika, žádné zázraky na počkání neexistují. Nicméně stát toto neumí. Stát, politici, úředníci. Když nastane nějaká situace a není to v zákoně popsáno, tak si s tím nikdo neví rady. Příklad zase poslední, ale to bylo konkrétní. Před několika měsíci jsem dělal reportáž, není to tady od nás, je to ze Slovenska, já si myslím, že tam ty zákony platí úplně podobně, kdy nějaká žena porodila v porodnici dítě, nicméně své spolubydící ukrala občanku a to dítě napsala na tu svoji spolubydící. Ta spolubydící, ani by o tom věděla, než by byla těhotná, tak oficiálně vlastně podle státu měla dítě a ona se 5 let tohoto, teďka to řeknu možná nepříjemně, ale z jejího pohledu závazku, nemohla nějakým způsobem stát. Mohla to vyřešit, protože stát prostě a ty zákony vůbec neznají tuhle situaci, že to dítě je napsáno na někoho jiného. A to byla úplně nepředstavitelná situace, že někdo 5 let bojuje pro něco, co prostě selský rozum nějakým způsobem vedí a stačilo by se nad tím zamyslet, tak jsme všichni ty úředníci, aby neudělali chybu, tak jsou tak svázáni, že prostě udělají jenom to, co mají v těch papírech, když to tam nemají, tak prostě je smůla a ten celý proces se táhl 5 let. Role toho státu je dnes větší, podle můj názor, rozhodně větší, než jaká je vůbec poptávka. A to i poptávka těch lidí, kteří jsou závislí na pomoci od státu. A navážu na to, že toho státu, ten stát, politici se nikoho neptali a jenom to na nás takhle fedrují. A výsledkem potom je, že vlastně uměle vytvářejí ty ovečky závislé na tom státu. Zcela, podle mě, zcela programově. Pak se zároveň ti samý politici diví, že ten člověk natahuje tu ruku k tomu státu. Jenže ten stát, ty politici si vytváří ty masy závislé na těch předpisech, na všem. Už dneska já jsem vyhlásil nejabsurdnější nařízení Evropské unie, pak se o tom můžeme pobavit, já jsem tady udělal ten soupis. A to jsou úplně neuvěřitelné záležitosti, co tam vznikají, čím se musíme řídit.
na toto své slovo, na toto přednášku jsem si i připravil, kdyby vás to pak zajímalo, 10 nejnesmyslnějších projektů, na které šly peníze z Evropské unie. To jsou neuvěřitelné věci, které my všichni platíme prostřednictvím státu nebo prostřednictvím nějaké mezinárodní instituce. Čímž všichni vlastně jsme na tom závislí, a pak ten politik, například pan ministr financí, řekne, že vlastně závislí být nemáme, že se máme postarat sami o sebe. A řeknou to, a to mě na tom velmi mrzí, řeknou to představitelé pravicových stran, kteří se pak mají živit sami, tak radši jdou do polostátních firm, kde opět jsou živy z peněz daňových poplatníků, protože se neumějí postavit sami na své vlastní nohy. A to tady říkám jako člověk, který v tom zákulisí té politiky se pohyboval 10 let a teďka už 7 let provozuju stránky, živím se mimo státní dotace, mimo evropské dotace samozřejmě, a toto je skutečně úsměvné slyšet, jak se máme postarat sami o sebe, ale ti, kteří nám to říkají, tak toho nejsou schopni. Jaká je dneska vlastně role toho státu? Jsem se zamyslel, vlastně stát dnes, jak to u nás funguje, zajišťuje méně, ale přitom od nás vybírá více. A tento trend a tyto nůžky se rozvírají každým dnem. Zajišťuje méně, zase buďme konkrétní, mám třeba na mysli ten nápad neskutečný ministerstva financí, ten blacklist, ta černá listina těch plátců nebo respektive neplátců DPH, a podnikatelé si mají kontrolovat nebo lustrovat ostatní firmy a společnosti, jestli oni odevzdávají DPH nebo ne. A pak, když si mě i nadalebu obchodovat, tak riskují, že když oni neodvedou DPH, tak ten stát to prchí po tom subjektu. To je neuvěřitelné, to má přece dělat stát. Ten stát není schopen vybírat daně, tak přehazuje svou zodpovědnost na podnikatele, ale přitom od nás vybírá těch peněz víc a víc. A teď pozor, nejde o tu terminologii, že se to jmenuje daně, ale já tam prostě do toho samozřejmě v tom vybírání těch prostředků je všechno, ale musí se to jmenovat daně, jsou to různé soudní poplatky, správní poplatky, kde jsme se dozvěděli, že se budou zvyšovat poplatky na katastru, zvyšovat se budou poplatky za vydání občanského průkazu a tak dále, a tak dále. Takže on se to nemusí jmenovat daně. Lidé mají právě pocit, a ty politici k tomu tvrzují, že daně jsou jenom ty přímé daně, které platíme ze svého příjmu. Ale že každodenně při každém nákupu platíme DPH, spotřební daň, že při jakémkoliv požadavku po státní správě, tak se platí nějaký poplatek. To všechno je dohromady nějaká daňová povinnost a to jde neustále nahoru. Každým rozhodnutím, zatímco povinnosti toho státu směřují dolů. Stejně tak mám takový pocit, že ten stát více a více reguluje a méně chrání. Přitom je úplně jednoznačné, že čím více se bude přerozdělovat, tak tím je samozřejmě větší šance, že se tam něco ztratí. To je přece úplně evidentní, je to přirozená věc. Já řeknu věc, která možná třeba s tím nebude souviset. Dneska ráno jsem se na to vzpomněl, když jsem stal dřív, než manželka má 14-měsíční dcera. Šel jsem do ledničky a tam mám zakázáno brát šunku, která je pro malou, ale v momentě, kdy jsem já ji viděl v tom zabaleném igelitu a těch šunky tam bylo docela dost, tak jsem si prostě jednu vzal u smůl, protože jsem si řekl, že to jako zapadne, nikdo si ničeho nevšimne. Taky si nikdo ničeho nevšimne, já jsem se pak tomu přiznal, řekl jsem, že to dneska použiju tady pro tu přednášku. Kdyby tam byl pouze poslední plátek, tak ho samozřejmě nevezmu, protože určitě od večera byl výdaný. Že mi je nepřísluší. Takhle přesně ve většině to funguje i už v tom přerozdělování. Tam, kde je si z čeho vzít, tak tam se samozřejmě ty peníze rozkutávají velmi snadno. A já bych to ukončil takovými dvěma poznámkami, jak já bych si představil, aby fungoval ten stát. Za prvé, stát se podle mě musí chovat k nám občanům stejně, jako chce, aby my jsme se chovali k němu.
To znamená, počínaje termínama, povinnostma, penálama, odpovědností, vymahatelností. Prostě není možné, aby nedoplatek DPH člověk musel zaplatit do 8 dnů a naopak přeplatek finanční úřad kolikrát drží tomu, kterému podnikateli i několik let. Já taky příklad mám kolem sebe spoustu a když on se ozve, tak tam přijde 5 kontrol a pak mu to tedy po 2, po 3 letech vrátí. A nicméně ty 2, 3 roky prostě nikdo se s ním vůbec nebaví. To je normálně prostě běžná praxe, myslím si, že to každý z vás někdy zažil nebo slyšel. Zatímco, když se člověk zpozdí o jeden den, tak už mu tam nabíhají penále naprosto nemilosrdně. Opačně to nefunguje. A to se týká různých termínů, odpovědnosti. Když úředník udělá nějakou chybu, tak v televizi slyšíte, a ať už to jsou S-karty, ať už to cokoliv, tak slyšíte, že člověk není neomylný a že může se splést, ale pardon, omlouvám se, tím, že vznikla nějaká škoda, tak už to nikoho nezajímá. Tou vymahatelností práva u nás se ani nikdo nesnaží tu škodu z toho státu dostat. Zatímco, když tu chybu udělá člověk, občan, daňový poplatník, tak hned okamžitě po něm jdou, protože přece neznalost zákona neomlouvá. Neznalost zákona, to jsou těch 200 000 papírů každý rok, kterou neznají ani advokáti a soudci. A ten druhý bod, že stát, a to je podle mě potřeba těm lidem říkat na rovinu, stát je podle mě ten poslední štít, ten poslední pomocník v tom řetězci. Na to se zapomíná, že nejprve je partner, rodina, příbuzní, přátelé a ten stát je až nakonec. A ti lidé to, ten řetězec předbíhají, okamžitě rovnou se obrací právě na ten stát, jinými slovy na ostatní daňové poplatníky. Takže když někdo nemyslí na svoje stará kolena v rámci uchování peněz nebo dávání peněz bokem pro svoji budoucí penzi, tak tím vlastně říká, ne, že státe, postarej se, to řekne právě politice, který to nerozumí. On vlastně říká, že chce, aby se o něj postaral jeho kamarád, soudce, tak kdokoliv, protože stát vlastně svoje peníze nemá. To je podobně potřeba neustále těm lidem říkat, že ten stát je až poslední pomocník a že vlastně stát je jenom něco imaginárního, že jsou to jenom peníze a aktivita nás všech. Tohle já vidím velkou naději ve vaší stranu, že podle mě vy jste schopni toto těm lidem předestřít a vysvětlit, že totiž to je ta nejzákladnější věc, že oni pak, když to i uvědomí, tak i ti, kteří jsou na tom státu závislí a často nezaviněně třeba se zdravotním postižením, tak pochopí tu souvztažnost, ten kontext, a to si myslím, že je podstatné, a pochopit ten kontext, že nic není zadarmo a že vždycky to musí někdo zaplatit. Já vám děkuji za pozornost.